si ukážeme pár jednoduchých cviků, jak si uvolnit záda. A opět začínáme tak, že máme chodidla těsně u sebe. Několikrát se zapadneme v kolenou. Otevřeme hrudník, zakroužíme rameny hezky do zádu. Tak se díváme přímo před sebe. Paže jdou předem nahoru. Tady se nahoře nadechneme. Zadržíme dech, díváme se přímo před sebe. Jemný záklon, paže jsou u uší. Vracíme se na zpátek a s výdechem paže klesají dolů. Druhé opakování. Paže nahoru. Díváme se přímo před sebe. Nádech. Zádrž, pevné bříško, zadeček, jemný záklon. Vracíme se na zpátek a opět s výdechem paže klesají dolů. Se otočím bok. Tak, paže nahoru. Dívám se přímo před sebe. Tady se nadechnu. Zádrž, bříško, zadek. Po vytažení vzduchu, jemný záklon, držíme dech. Vracím se na zpátek a s výdechem paže klesají dolů. Paže jdou jenom do půly, dlaň vytočíme do stran, nádech tady. Zádrž, stáhneme jíždě, jemný záklon, paže jdou do stran, do zádu, dolů. Držíme dech, vracíme se na zpátek a s výdechem paže klesají dolů. Druhé opakování. Paže před sebe, dlaně do stran, nádech. Zádrž. Vracím se na zpátek, výdech. Paže před sebe, dlaně do strany, nádech. Zádrž, pevný zadek, jemný záklon. Vracím se na zpátek a výdech. Si dáme pravou ruku do šakty mudry, palec pevně sevřeme v pěst. Dáme si levá ruka obejme zápěstí, dáme svěsem na bedra. A v této pozici dáme opět protažení zad. Kdy půjdeme nahoru a dolů. Začínáme tak, že se díváme přímo před sebe. Tady je nádech. Zadržíme dech, stáhneme ještě jemný záklon. Vracíme se na zpátek, na střed a s výdechem rovná záda klesáme dolů. Případně můžeme pokrčit kolena. Dole se úplně vyvěsíme, povolíme ramena, hlavu. S nádechem jdeme nahoru. Jako pocit, jako když nás někdo vytahuje za hlavu směrem dopředu. Zádrž, záklon. Vracíme se na zpátek, podíváme se před sebe a s výdechem klesáme dolů. Opět nádech nahoru. Zádrž, záklon. Jdeme na zpátek, na střed, výdech dolů. Dole povolíme, uvolníme. S nádechem jdeme nahoru. A zastavíme. Pak se rozkročíme. Chodidla jsou paralelně k sobě. Pak se rozkročíme, chodidla jsou paralelně k sobě. Ruce si dáme v bok, palce dopředu, ostatní prsty do zádu. A jenom když jsme v této pozici, tak opět si zkontrolujeme, abychom měli chodidlo ve stejné úrovni, abychom jedno neměli před a druhý vzad, protože už jenom to nám, když je máme stejně, tak nám to pomáhá krásně srovnat pánev. Připravíme si prsty, připravíme si ruce v bok, nádech tady, zádrž, záklon. Vracíme se na zpátek, mluvíme před sebe a s výdechem jdeme dolů, opět rovná záda, výdech, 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 výdechem po celou dobu, co klesáme dolů, tedy plně povolíme. S nádechem jdeme nahoru. Tak jak se zvedáme, aktivujeme svaly na nohách. Zádrž, záklon. Jdeme na zpátek, na střed, hlava směřuje přímo a s výdechem jdeme dolů.
Opět s nádechem nahoru. Zádech zadku. Srovnáme hlavu a výdech dolů. Po třetím opakování uvolníme ruce před sebe, opřeme se o zem, pokrčíme jedno koleno, druhé koleno, dýcháme. Propneme paže, podíváme se před sebe, 3, 2, 1, seskočíme nohama k sobě. Tak, další pohyb. Upážíme, dlaně směřují dolů, srovnáme se ramenem, dáme se přímo před sebe, nádech, zádrž, úklon doprava. Vracíme se na zpátek, výdech, nádech, zádrž, úklon. Na zpátek, výdech. Otočíme dlaně nahoru, nádech, zádrž, úklon vpravo. Na zpátek, výdech, nádech, zádrž, úklon na druhou stranu. Na zpátek a výdech. Otočíme dlaně dolů, rozkročíme se. Kolila opět paralelně, srovnáme si. Jdeme to samé. Nádech, zádrž, úklon. Na zpátek, výdech, nádech, zádrž, úklon na druhou stranu. Na zpátek, výdech, dlaně nahoru, nádech, zádrž. Na zpátek, výdech, naposled nádech, zádrž, úklon. Na zpátek a výdech. Nože uvolníme dolů, nohama jdeme k sobě. Poslední pohyb je rotace, tady se rozkročíme na šířku pánve. Takže dáme před sebe a s výdechem se otáčíme do zádu. Koukneme se nataženou rukou a takhle se otáčíme, to je náš pas. Nejsou to pánev, kolena, kotníky zůstávají v jedné úrovni a my se otáčíme jenom v pase. S výdechem do strany. Začínáme. Výdech, výdech. A s nádechem se stavíme na středu a uvolníme. Tak, to je vše. A poslední